Ahoj děti, podíváme se na stranu 20: Logické úlohy, souřadnicová síť, čtvercová síť. O čtvercové síti už jsem někdy něco slyšel, ale souřadnicová síť to vypadá úplně stejně. Video, pomoz nám, čtvercová síť, souřadnicová síť. Vysvětli nám rozdíl mezi těmi sítěmi. Čtvercová síť. Tak tady je síť, popsané sloupce, popsané řádky, budu vyhledávat červený sloupec. Pomocí souřadnic ho popíši D2, protože leží ve sloupci D v řádku 2. Takže jeho souřadnice, souřadnice toho červeného čtverce, jsou D2. Podobně i ten modrý čtverec. Takže sloupec C, Řádek 4, souřadnice modrého čtverce jsou C4. To je opakování čtvercové. No a souřadnicová síť, tohle stejné, není to stejné. Pozor, všimněte si, jak jsou popsané sloupce a řádky. Tady, takhle, tento sloupec, ale tady je ten sloupec přímo jenom ta čára, ta přímá čára ta přímka. A zase řádek, jenom ta přímá čára, ne celá ta plocha. Tady vznikají čtverce, plochy, kdežto, když to tady skřížím, tak hledám body. Takže jaké, jaké souřadnice má červený bod? D, jedna. Sloupec D, řádek jedna. Jaký, jaké souřadnice má modrý bod? C, 2. Výborně. Takže už vidím ten rozdíl. Ve čtvercové síti nám pomocí souřadnic vznikají čtverce, kdežto v souřadnicové síti pomocí souřadnic vyhledáváme přímo jenom body. To bych si chtěl ještě trochu procvičit. Tak, co tady máme za cvičení? V souřadnicové síti najdete pomocí lupy. Hm, Geometrická tělesa a zapište jejich souřadnice. Je tohle souřadnicová síť? Prohlédnu si. Ano. Ty jsou popsány ty přímé čáry. Tak, kde mám lupu? Tady. A já mám něco hledat. No tak jo, tak hledám. Hele, co jsem našel? Tady jsem našel hnědý kvádr. Takže já najdu jeho souřadnice a zapíš je sem. Tak, sloupec I i a řádek jedna. Čili v této síti, když byste hledali hnědý kvádr, tak zajděte na souřadnice jo, sem a tady objevíte hnědý kvádr. Jdu dál. Co najdu? Nic. A pozor, tento červený jehlán, takže jaké bude mít souřadnice? Napovězte mi sloupec A, řádek 2. Tak. Takže když někdo by hledal jehlan, tak dá lupu sem a tady se mu objeví. Výborně. Jdeme hledat dál. Ještě je geometrická těles. Tady to bliklo. Tady kužel fialový. Tak, chvíli počkám. Říkáte D5? Slyším to dobře a máte pravdu. Tak a teďka poslední. Kde pak je? Není. No je tady vůbec. Tady. Takže zase počkám. Takže souřadnice Žluté rychleji jsou E10. Prima cvičení, opravdu pěkné cvičení, něco podobného si můžete udělat i vy, kdy budete hledat někde v souřadnicích zase něco jiného, třeba poklady. Takže teď jsem si dobře procvičil vyhledávání v souřadnicové síti.